A zdravím, cajku. Tak dneska pro vás mám rychlý tip, jak vyčistit magnet plný špon. Jestli děláte z ocelí, řežete, brousíte a tak dále, používáte asi tyhle ty magnety vlastně na držení různých dílců, když je svařujete a tak dále. A tohle je úplně klasický problém, dřív nebo později se úplně prostě zalepí šponama a takovým tím jemným ocelovým prachem po broušení flexou. A každý vlastně řeší, co s ním, protože samozřejmě ty špony potom v té přesnosti jakoby vadějí, nedrží to tam a teda, teda. Tak vyzkoušel jsem spoustu metod, pátral jsem potom, jak to kdo čistí. Klasika je prostě nějaký ubrousek, hadr a takhle to z toho stírat. Některé ty magnety jsou i vypínací, že se jakoby je vypnete, pak to jde trochu líp. Viděl jsem nějaký metody prostě s druhým magnetem a teda, ale na rovinu mě vždycky nejlíp fungoval normálně v obyčejný stlačený vzduch, klasický kompresor a odfouknu to. Uděláte si trochu bordel v dílně, ale ten tam stejně po tom broušení máte, takže magnety já čistím stlačeným vzduchem.